Poslyš, Pepino, jak pak ti jdou obchody? Já rozumím, co chcete říct. Jestli jsem za sebou nějaký ten milionek do karet. No tedy, jak si chápete, protože jste přiletěla až odpoledne. Tedy peníze bych měla, ale banky jsou zavřený, takže teď momentálně nemám nic. Antonie, kolik ty máš peněz? Ani vindru, drahej. To je bída. Tak co si počneme? S tím si nelám hlavu, to přece není důležité. Prostě to uděláme jako obyčejně. Zde máte do hry milion. To je až moc, paní. Ano, to je opravdu moc. Vážně moc. Ne, to nesmíte odmítnout, nesmíte, Pepino. Já nehraju pro peníze. Já hraju pro... to test my powers. Georgie, co to řekla? Madam hraje, aby si prověřila svoje schopnosti. Prosadila se. My, paní, taky nehrajeme jenom pro peníze, hrajeme tak pro zábavu, že? No, pro zábavu, no. Tak si vsadíme 50 tisíc na tuhle hru. Pro mě, za mě třeba i 100 tisíc. Poslyš, Pepino, jak pak ti jdou obchody? Já rozumím, co chcete říct, jestli jsem za sebou nějaký ten milionek do karet. No tedy, jak si chápete, protože jste přiletěla až odpoledne, tedy peníze bych měla, ale banky jsou zavřený, takže teď momentálně nemám nic. Antonie, kolik ty máš peněz? Ani vindru, drahej. To je bída. Tak co si počneme? S tím si nelám hlavu, to přece není důležité. Prostě to uděláme jako obyčejně. Zde máte do hry milion. To je až moc, paní. Ano, to je opravdu moc. Vážně moc. Ne, to nesmíte odmítnout, nesmíte, Pepino. Já nehraju pro peníze. Já hraju pro... to test my powers. Georgie, co to řekla? Madam hraje, aby si prověřila svoje schopnosti. Prosadila se. My, paní, taky nehrajeme jenom pro peníze, hrajeme tak pro zábavu, že? No, pro zábavu, no. Tak si vsadíme 50 tisíc na tuhle hru. Pro mě, za mě třeba i 100 tisíc.